Tomu tak není. Pouze ti atestovaní a správně ten velitel zásahu nesmí připustit k tomu jiného psa, který nemá ten průkaz atestovaného psa a psovoda. Oni si ověřují nejen schopnost chování toho psa a schopnost vyhledat tu osobu, ale i jak se chová psovod, jestli nepanikaří, jestli chladnokrevně posuzuje tu situaci. Ty situace, to by vám mohla říct Veronika, která byla na těchto zásazích, někdy jsou velice nebezpečné. A hasiči řeknou, tam nesmí člověk, může tam jenom pes. Takže ten pes zas musí být na takové úrovni, aby i bez toho psovoda dokázal prozkoumat tu sutinu a označit tu osobu štěkáním. A pak už je věc hasičů. Takže ne každý pes, který prodělává záchranný pes, může být použit. Můj pes, který současně vyrůstal tady s tímto, už je po smrti, tak ten měl atest v plochách a ten byl úžasný v tom, že dokázal navětřit osobu v terénu na obrovské vzdálenosti, pokud měl správný vítr. On nebyl rychlý, ale zachytit ten pach a dopracovat se až k tomu zdroji, ta činnost u něho byla úžasná. Já k tomu vedu i tohoto psa, a protože to potřebuju nejen u záchranařiny, ale i v práci. A počítám, že letošní rok už jsme dospěli tak daleko, že začneme taky nějaké ty zkoušky tanit a uvidíme. Možná i k tomu atestu se propracujeme. Že cíl získá atest. Určitě, když takhle říkáte, dokud ten pes není připraven, nemůžeme ho vlastně pustit do té akce, kde opravdu jde o život těch lidí. Ano. Jak takový výcvik vypadá, nebo právě, buď vezmeme ty plochy, nebo vezmeme ten zával, jak ten pejsek se cvičí, aby potom právě ty lidi našel. Třeba jsem viděla dokument o tom, jak pejsci se cvičí v tom, aby vyčeníchali drogy. A to je opravdu, dá se říct, skoro celoživotní práce pro toho pejska. Mnohaletá práce pro toho psovoda. Tak jak to třeba vypadá u těch ploch? Tak u ploch je to specifické v tom, že těm plochám potřebujete mít psa, který k tomu odpovídá fyzicky svoji konstituci. Těžko by v plochách třeba pracoval bernardin nebo prostě těžký lymfatický pes, který se unaví ve velmi krátké době nebo když bude horko. Takže vždycky závisí to na výběru toho štěňátka. Samozřejmě, jak se štěňátko vyvíjí, tak vy si postupně určujete tu prioritu, kterou s tím štěňatem budete provádět ten výcvik. Základní výcvik by měl probíhat u všech psů stejně. To znamená, jestli chci dělat všestranný výcvik, nebo ipovýcvik, nebo záchranný výcvik, ty základy by se každému psovi měly dát. To znamená obratnost, poslušnost, ovladatelnost, schopnost vypracovávat čich. A tady právě ta schopnost vypracovávat čich. Každý pes má nos, každý pes cítí, někdo víc, někdo míň, ale ta schopnost vypracovat intenzivně tuto činnost závisí na psovodovi, jak dobře zvládá metodiku výcviku. A ta metodika z výcviku spočívá v tom, že neustále psa trénujete. Ať už vyhledává vás, vyhledává předměty, vyhledává rodinný příslušníky, anebo dělá stopy. Ty stopy jsou velmi obtížné. Zpočátku nesmí se vlastně přehnat ten nárok na to štěně, protože když si vezmeme, že štěně do toho jednoho roku je pořád dítě a je to pubescent, v podstatě leze do puberty, je drzý, protivný, po roku odmítá dělat to, co se naučil před tím rokem. Takže je to někdy velice složité, ale vlastně vytváří se vám během toho roku ten tvar té osobnosti toho zvířete. A pak začnete s tou metodikou. Takže řeknete, ano, je kontaktní, to znamená, že je přítulný k lidem, nevadí mu lidi, nevadí mu cizí osoby, nechá na sebe sahnout, nechá se sebou manipulovat. To je první předpoklad pro to, aby se mohl stát záchranářem. Pes, který na sebe nenechá sahnout a je nedůvěřivý, ten se stát nemůže. Dál je to síla nervové soustavy. Ten pes musí být velice silný, protože ať už vezmeme tu plochu nebo vezmeme sutinu, tak on se setkává s různými překážkami, s tmou, s problémy terénními, to znamená musí šplhat někde, prolízat a tak dále. Pes, který má slabou nervovou soustavu, do toho nejde. Ta nervová soustava mu velí pozor, tady se můžeš zranit, dávej na sebe pozor, neřeš tam nějaký osoby, prostě hlídej sám sebe.
S takovým psem třeba uděláme základní výcvik, tu metodiku, ale už nemůžeme pokračovat dál, protože on už na to nemá. Takových aspektů je určitě celá řada, předpokládám. Těch aspektů je veliká spousta a právě z té velké masy těch záchranných psů, kteří se trénují, tak na tu špičku se dostane jenom několik desítek těch psů a musí k tomu mít taky patřičný psovoda, který je schopen tu metodiku zvládnout. Vy jste říkali, že psovod musí mít tu psychiku taky velmi pevnou. Verniko, jaké to je poslat svého kolegu? Tam, vy jste říkali, že prostě jsou případy, kdy nesmí člověk, může pouze pes. Předpokládám, že ten pes je součástí vašeho života. A vy pošlete součást toho vlastního života někam a teď musíte mít v hlavě, že je to nebezpečné. Musíte mít v hlavě, že třeba už se nemusí vrátit. Není to jednoduché. Já když jsem začínala vlastně záchranařinu, tak jsem začínala tady s Vendulkou, to znamená moje láska, můj srdíčkový pejsek. A nebylo to celkem jednoduché, jsme se fakt do toho zásahu dostali a když jsme byli třeba na tržní, jak tam byl výbuch domu a zesunul se ten dům, tak my jsme ty psi posílali do sklepa a ještě ten dům vlastně pracoval, ta sutina pracovala, padala. Není to příjemný pocit, ale jakmile se dostanete do toho víru a chcete zachraňovat, máte toho psa, máte vlastně nástroj v tu chvíli, kterým můžete pomoct postiženým lidem, takže je to poslání. Tam samozřejmě, kdybychom od toho psa přišli, pobrečíme si, určitě ne, ale nemůžeme to prostě takhle brát, protože jinak bychom ty psy do té praxe určitě nevyslali, určitě by to nešlo. A jsme si vědomi toho, že kolikrát zahraniční mise, jako je zemětřesení nebo například a i na základě teroristických útoků a podobně, tak v těch zemí je panika, je tam šílený neštěstí, je tam spousta chorob a je tam všeho a rozhodně ti psi se vrací domů ne v pohodě. Mají psychickou zátěž za sebou, ne všichni psi se s tím vyrovnají, takže třeba kolikrát po tom zemětřesení po zásahu ti psi končí a nedokáže už se dají do tohoto vrátit. Mhm. A s tím vším musíme vlastně počítat. Musíme počítat s tím, že můžeme 6 let cvičit psa. Vypiplávat. Jednou se dostaneme na zásah, třeba na nějaký větší těžší, pes se tam může zranit, může skončit. Jo, tak z toho jdeme ráz po zádech. Ale samozřejmě, když třeba ten zásah dobře dopadne, tedy i pro ty lidi, i pro toho pejska, tak i ten pejsek určitě pozná, že to dobře dopadlo tak. A toho potom trošku rozmazlujete, pejsek, ne? Pejsek jde na noc do postele samozřejmě, že jo? A má určité výhody samozřejmě, že jsme potom na to hrdí a že jsme strašně šťastní, že jsme dokázali toho psa v tom výciku dotáhnout až tak daleko a proto všichni záchranáři jsou v podstatě tým, není to o jednotlivcích, co který pes dokázal, co který psovod, kam se dostal, protože zemětřesení, pohromy, ty tady byly, jsou a budou a je spousta vynikajících psovodů a psů, kteří ten zásah nezažili. To zemětřesení nezažili, protože ten pes je pracovní, dejme tomu jenom 6 let, 5 let. Takže se k tomu nedostali a je to o tom, aby starší psovodi předávali mladším, pomáhali připravovat dál, aby tady byl těch řetězec vlastně záchranných psů a psovodů, aby to fungovalo jako celkový systém. Celkové kontinuitě. Je vidět, že už jsme trošičku nervózní. Už to povídání dlouhé. Na závěr prozraďte nám ty zahraniční mise, ta zemětřesení. Kde jste třeba byli? Kde všude jste působili? No tak Svaz záchranných brigád a jeho členové zasahovali po zemětřesení v Turecku, v Arménii, v Thajsku, v Iránu, v Alžíru byli a my jsme byli ze psama vlastně a s USAR týmem mobilizování a i teďka na zemětřesení po Haiti, kam se teda nejelo mimo jiné a i pro velké riziko ohrožení toho záchranářského týmu jako takového. Takže váš záběr záchranářský je v podstatě po celém světě? Ano. Dá se to tak. Je v současné době teda v republice je přibližně 12 psovodů se psí, kteří jsou zařazeni na seznam toho mezinárodního výjezdu, jsou v tom USAR týmu a v případě mise vlastně ministerstvo vnitra vybírá z těch 12 4 až 6 psovodů, kteří vyjíždí. Děkujeme za příjemné povídání. Ano, už zjíváš, už se půjdeš proskočit ven, samozřejmě. Už mě nudíte. Pro pejsky to muselo být také náročné tady v tom teplu, ale pro nás opravdu velmi přínosné, takže vám velmi děkujeme a přejeme hodně výborných pejsků, hodně výborných práce, kamarádů, co nejméně práce a co nejvíce zachráněných životů. Děkujeme. Na shledanou.